Dobrý den, dnes tu máme tuhle užitečnou pomůcku k ochraně a svázání vašich prutů. Zde je použit prut čtyřdílný, ale velmi dobře poslouží i pro pruty třídílné nebo dvoudílné. V sadě jsou vždy dva kusy. Jeden na spodní část prutu, jeden na horní část prutu. Ten na spodní je o malinko širší, nežli ten na ten horní. Polstrování je zhruba 0,5 cm silné. Jedná se o pružný neoprén. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petrův zdar.